Koukej, koukej, haha. Tak dneska nám spadnul první sníh, Johanko. A kucí a hopí, koukejte. Po těch dobrožných cestách po Královstvím Českým, jo, jsem se vrátil k jezeru. A koukám, že nám skončilo to krásný zlatý léto. Jo. A tamhle v dálce vidím, že nahora. První na horách, že už leží první sníh, jo. Tak, začíná nový období. Tak ty, co z vás, co chodí do školy, tak se těšte na krásný zimní prázdniny. Ahoj.